se, protože už to začíná. Takže jdeme dělat. Já maminky. Takže milé maminky, babičky, tatínkové, dědečkové, tetičky, strejdové, ségry, bráši. My jsme se tu dnes sešli na vesnice ke dní matek a nacvičovali jsme pro vás dlouho a pracně, že jo? Až nás nožky bolely i pusy bolely, pásmo o hloupé myšce. Ale první vám děti zatancují country tanec, tak doufám, že jim řádně zatleskám. Tak si naši besídku užijte, občerstvěte se a my začínáme. Jděte se za ruce, Eliško, pojď. Omrovit. Velký kroužek. Peťo, dejte se. Velký kroužek, velký. Ty natáčíš, jo? Otočíš, tak mi pošleš to.